Tak jako svině je čas ukázat, jak se drtí prdele příšerám. Pořádným příšerám, který mají ostny, ruce, všechno. Všechno, co je obří. Chápete? Prostě ukážeme si, jak. A jak jsou na ty největší, hnusný, ošklivý příšery. Jo, právě teď živě. Přímo tady. Rozsekáme je všechny. Bude to velký, bude to největší, bude to prostě bomba. Ne, dělám si srandu, vítám vás u dalšího dílu Evolved Stage 2. Gameplay? Tentokrát se zaměříme na toho Huntra, konečně si zkusíme ulovit nějaký to pořádný hovado. No, musíme se do toho, zatím necháme hledat. No, to nám našlo hnedka, musíme... Ne, vyžrali nám Assaulta, tak v tom případě budeme muset zkusit... Nechci být trapér. No, tak si dáme tohohle, no. Šmouj. Bajony píč, to nej. Teď jdem svát, to nej. Oh my god. Já nemám za Huntry skoro vůbec žádný perky pořádný, ty. No, uvidíme, jak to dopadne. Musíme doufat, že monstrum nebude nějaký kraken nebo nějaký jinačí idiotský hajzl, který nejde jen tak sundat, protože je úplně naprosto overpower a prostě vás sundá už skoro jenom pohledem. No, mám docela problém s tím traperem, protože týpek za něj asi nahráno moc nemá, asi tak 3-4 hry. Ale je dobrý, že máme profi healera, podívejme. Profi healer by to mohl uhýlovat. Máme proti sebe Goliáše, tak to vypadá na první hru, vy. Uvidíme. Uvidíme. Uvidíme zlatý pras. A nebo uvidíme Goliáše, který dostane pěkně na píču. Jo. Máme vyhralý dvě předešlý hry. Tak doufujeme, že to bude i ta další. Laser cannon fires a beam of deadly light at your enemy. If that's not enough, call in your orbital drill for massive damage. The drill tracks your enemy as it falls from the planet's crust. Your shield charger grants your ally a shield that lasts until they take damage. Keep your team shielded and they will kill the monster. Poprvé se na ně koukám úplně z té druhé strany, většinou jsem tamhle ten úplně nalevo. Tak jo, jdem do ní! Trapper skin. Nice. Je škoda, že tady má scan jenom trapper, že nemůžeme skenovat i my. A pořádně se porozumět. Já ani nevím, co to je. To je. Jsem ho viděl. Pojď ty, kurvo. Že po nás nehezdí, nevím proč je po nás. Nevím, co si myslím. Nás ty zmetku. Líbí se ti to, líbí se ti to.
tě máme, tak pojď, už ležíme tě na lidi. Tak pojď, jdou tady sráči. Všem nám dám štíty. Ne. Tam sekneme o nějakým tropy v soukupu. Já asistuji, všechno to poskenuji. To je náš trpaslík. Je docela hustý, ale ho dvakrát neskočí. A zvýšený jumpy. Asi ho to trošku škalo, že u Leo dáváme takovou dálku, ty vole. Yeah! Dal jsem mu možná jako poslední. Good game, Gwitches. Tak jsme nakopali prdel Guliášu. Tyhle support byl docela dobrý, to jsem nečekal, že to je za ně takový dobrý. Ale to asi jenom za tohohle strainu, nebo nevím, ty vole. Každopádně laser gun hustá. To dokáže hodně vysílat život tomu monstru. Jak jsem tak koukal. Teď bych chtěl zkusit assaulta. Hunter jako hunter, ale nejlepší je prostě starat se jenom o to. Dát ten největší damage a ne kontrolovat něčí štíty, pomáhat někomu. Proč pomáhat někomu? Pomáhám sobě tím, že musím sejmout co nejdřív toho druhýho. No a ne. Roketník. Oh, support už má nahráno. Tak jde zpátky. Oh, medic nemá ani piču. Medic, ture, já si poprvý, to je prdělý. To dostaneme asi pěkný klepec. No a jsem zvědavej. O, on má Goliáše, hraje za ně taky poprvý. Tak to uvidíme. Tentokrát doufám, že jim dáme klepec, ty vole. Torvald vypadá jako pořádný hovado, tak doufejme, že to bude mazec. Vyjedu tam jak šílenec, rozdrtím je. Jo. Budou všichni mrtví. Zase čekáme na lidi, co hrajou na kalkulačkách. No tak kluci, ty vole. Už mám to načetlo. Co? Já už bych si chtěl zahrát, ale... So what, motherfuckers?
Oh yeah. Jibril. Versus my. Jo. You are Torvald. Your mortar cannons fire long-range shells in an arc, while your close-quarters shotgun fires a burst of rounds with a single shot. Že to musíme vyhrát, jestli ne, tak budu velice naštvaný, protože týpek to hraje poprvý s tím monstrem. Hi guys, vypadáte všichni skvěle. Jste připraveni na skok? Ready to fly? Begin! Jak tvrdácky nabil tu brokovnici, ne, ty vole. Tak co je s traperem, ty vole? Dá nějaký ten scan. Jo, tady máš. Velecký boj. Tak kde pak tě máme, obludko? Podvůrko podivná. Jdi spát, jsem mečkyr. Aspoň, že ty raketky obližujou nám, to je paráda. A tam ne. Šup. Tak pojď! Tak pojď! Teď jsme ho dobře spražili těma raketama. To bylo hodně pěkný. Vydá pozor na životy. Vedle blbečku. Zas tam poutek, ale už nemá moc životů. Vypadá, že je na tom hodně špatně. Ne. Zbytečně vypančal. Raketky. Sensor set. Go, attack!
Tak poběžte, kluci! Aha, už máme ready dům. Teď ho můžeme uzavřít v arénci. Ty rakety jsou prostě boží, to je úplně mrda. Ty malé hudce zbrde. Jsi mrtvej, co? Tak jsme mu nakopali. Go, man. A tady to asi dneska ukončíme. Tak doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se když tak u dalšího. Asi ještě zkusím nahrát něco z tohohle z téhle hry. A pak se podíváme na něco jiného, tohle to je taková jenom, jak bych to řekl, jednohubka herní. Pak do budoucna bych chtěl prostě normálně klasický nějaký áčkový hry a prostě dát celou kampaň a samozřejmě, abyste byli u toho, tak to budu nahrávat se svýma debilníma kecama. A vyhrali mi auto auta, kopíka. Tak jo, tak se mějte hezky a zdar jako svině.